Nasueña mamagi chihuahua. Ahoj dámy a pánové, děti v showdru je tady, moje jméno je Epsilon, víc na kanále Bystce a tohle je další díl z mojí série Minecraft, Dinocraft, už jsem to poplet, je to asi Dinocraft. A jak jste se mohli všimnout, jsem na své cestě, vzdálen od svého domečku několik tisíc mil a budu v ní ještě pokračovat. Ale teď jsem se dostal na tenhle opuštěný ostrovek a našel toto. Což není co je, tak jsem říkal, že na to ukážu v díle, pak si vydám na další výpravu, pojedu asi tam, kam se ta sucha dívá, nevím proč, jak kdyby to někam směřovalo, tak jsem říkal, jo, půjdu podle toho, protože jinak bych šel tamhle, za sluncem. A rozebereme si to, pokud tam něco bude, tak to rozebereme, když tam něco bude, tak půjdu dál a uvidíme se zase v... až něco najdu. Tak jo, tady to vypadá jak vchod. Já jsem to hledal na Wikipedii a to je fakt nic není, really? What? Jsem to nějak... jste neviděli. A jediné, co jsem tam našel, bylo o těchto těch stonech, nech mě prosím, nech mě. Cipneš, si dojedeš, jo fajn. Že jsou strašně vzácný. Že se dají se na tom nějaký akademii, kterou bych chtěl mimochodem taky najít v tomhletom díle, ale že se jinak nedají přírodně najít. To jsem možná teďka řekl nějakou blbost. No prostě tyhle ty stony jsou vzácný jak prase a dají se najít jenom v těchto těch strukturách a v akademii. Takže jo, vypadá to, že to je prázdný. Proč se mi to dneska vrací, co se děje s mým Technic Launcherem? Doufám, že to nebude dělat takhle pořád. O, tady stairs a... O, sněží, vánoční atmosféra, tak... A, jako vážně to je všecko? Celá tahle ta socha, já jsem ho zlikvidoval jenom proto, aby zjistil, že to je všecko? Možná spolu ty schody, ty vypadá docela krásně, no a... Uvidíme se, až zase něco najdu, byl bych rád, kdybych našel... O dohaje, co seš zač? Oh. Co si zač, obludo? Jsi hodnej nebo ne? O, vypadá to, že... O, je ty! O, to si děláš srandu, běž pryč. Otázka budeme s toho... Bohu, šet zabije tě, ježišmarja, nech mě být! Nech mě být! Ha! Oh. Bože! To dává také pecky, mám vůbec zasezený armor? Mám zasezený armor, ha. Oh. Kde mám jídlo? Jo, on není jeden! On jich je kudla víc! Ah! Fajn, to neumí plavat. Že neumíš plavat? Jak ti, že neumíš plavat? Neumí plavat. Run, bitch! Run! Umí plavat! Tak čau, Beku. Já jsem se životně nevrátím. Nikdy. Tak jo. Znovu se vám hlásí Epsík ze svých potulných cest. Nenašel jsem teda ještě z akademii, ale našel jsem dungeon. Tak jsem teďka vyplníme ho společně, ať aspoň něco kreativního v tomhle díle uděláme. Vezmeme tady, máme torčky, doufám, že jsem si bral torčka, nebyl jsem taky ten, jak bývám ve všech svých videích. A teď mě napadá, nemám moc silně zaplý zvuky, dejte mi sekundu. Nemám pora. Halo? Počkat, já si to přehodím, tebe si dám sem, tebe si dám sem. Fajn. Je tady někdo? Jednoduchý neby stačilo. Ajaj. Prle. Jsi ten boss? Ne, jsi ten malý sklep. Ty mě nezajímáš to. Jsi hnusný zombík, běž pryč, prosím, běž pryč. Chytni ho. Chytni těch 5000 subů. Ou, oh, ne, to... Tak fajn, to bylo hodně easy. Já teda, nebyl tady minulý, když jsem plnil ten dungeon u svého baráku, nějaký boss, nějaký ten upgraded skeleton či něco, něco takového. Teď co vás ničím, co tady mít vaši kamarády. Kámo, teď se tady ničím. Jebolci, nebavíte mě. Nebavíte mě. Ah. Děkuju. Jo, čau. Je tady ten boss, jsi to ty? Undying Skeleton, nebo jen se pijou.
Tady nebyl? Jsem zklamaný teda. Co chceš ty? Abandoned crate. A to se dalo, to fajn. Tady máme fossil rekord, to se bude hodit redstone, si vezmeme fossil rekord, který se hodí vždycky. Uvidíme, co máš od urn. Oh, enderperla, tak musíme uspořádat trošku věci v inventáři. A nebo vyházíte potřeby. Takže nebudu potřebovat tu lekytku, proč beru houby? Tohle budu žrát po cestě, takže to je mi k ničemu. Quicksand jsem si pečlivě natěžil. Z těchto luků udělám jeden a možná je začnu používat. Přece jenom je to hub. Takže to je tuhle krejtu, já doufám, že se to má otvírat nějakým... potion! Strange? Tak to je cool, to se mi líbí. Také vylezem nahoru a asi jedem dál, protože... Akademii jsem ještě nenašel, ale to jsem fakt už ušel strašně velkou dálku. Ne. Takže místo akademie jsem dostal další viličku, úžasný, tak... Jako... Ještě to mnou nic? Fajn. Jako nejsem z toho zklamený, jsem našel viličku, ale... No to bude cokoliv lepšího, villager ukaž. Ring of Protection? To chcú. Děkuju bože, trvalo mi to x let, ale dřív než se... O, počkej, co máš tady za další rybky? Kámo, dáme deal? Děkuju. Co to dělá? Jak se to nasazuje? To je asi sem, hádám, že jo? Kam se to nasadíme? Runic Shield plus 1. Na to nejde, že to jde sem. Kámo, nemáš jednu nabídku? Má! The Printis Ring of Terra. Terra Discount, aha. Kdyby ses mi hodil mít tě doma, že my tě tam doma nemáme. Ale když už... Uho, co to mám s hladkama? To asi dává ta věc. Ale ještě se mi teďka stalo, že jsem z Minotaura vymlátil tuhle tu věcičku. A... Já se podívám, jestli to se taky nejde nějak nasadit. Asi ne. Ale je to zajímavá věcička. Pak se v offscreenu podívám, co ta věc dělá. A já se tím vypravím dál. Tady teda děkuju moc klukům z tyhle ty osady, že mi pomohli. Vyměnil jsem nějaký věcičky. No a my půjdeme dál. Jaký runic shield, nevím co to teda je, asi mě to bude bránit před nějakýma kouzlama, ale... Fajn, jako change, dobrý! Change byl fajn, tam se podíváme k tomu velkému stromu a... Krásný pis. Ještě bych vám chtěl říct jednu věc a to je... Pricky Lettius, ok, tak tam to běžát nebudu, mi to jasný. Teď jsem doplnil, co jsem chtěl říct, super! Tady byka byla. Už vím. A jak jste se všimli, YouTube se hodně změnil. Posral. A teďka místo subscribe, který tam musíte ještě dát, musíte kliknout na takový malý zvoneček hned vedle subscribe, abyste dostávali informace o tom, když vydáme video. Takže prosím, jestli máte rádi naše videa, nebo máte rádi nás a naše videa jsou trapné, což je pravděpodobně dost jistý. Tak bych vás chtěl poprosit, jestli byste na ten zvoneček neklikli, nám by to pomohlo, vy byste dostávali naše videa častěji, protože kvůli tomhle novému updateu nám strašně klesla sledovanost, přestože odběratelé furt přibývají. A máme teda podezření, že to je tímhletím způsobený, nebo prostě náš kanál umírá, to je pár druhá možnost, což je asi taky hodně pravděpodobný. Jo, tak jo, já si vydávám dál na cestu, no a uvidíme se, až něco najdu, což bude asi za hodně dlouho. Už ani nevím, už jsem naposled, když jsem naposled viděl dinosaura, to už ani nevím. To bude docela fajn, až tě zase uvidím. Teď jsem si uvědomil to, co jsem ušel sem, budu muset jít zpátky. Ach jo. Den 456. Nevím, přestal jsem to počítat. Tak čo, našel jsem tady takový prapodivný chrámečky tři. Tady z toho už jsem vybral pár věcí, tyhle truly. Pak tady na mě zautočilo pár hovádek, takže jsem to, než jsem to stačil zapnout, tak jsem se musel bránit a no dobře, nestihl jsem to. Takže vám to ukazuju teďka trošku se zpožděním, tam mám další, už jsem tady trošku osvítil. V případě, kdybych to nestihl, musel to natáčet až v noci a tady byly tyhle ty poklady, tomato seeds, že tady mám jeden powder. A rovnou tady v očekuju, za celou cestu jsem si udělal ještě dva backpacky. Vyvěrné se podle mě už viděli předtím, ale nevím. Aura noob. No super. Se hodí, ve kterým mám tu hůlku. Co musím nějak označit? Nejdo přejmenovat, našel jsem tady v tom name tagy. Oh, šo, Natali.
To by bylo. Jdeme spodně do spodního. Spod tu máme hezkého pro mě. Mega Rubber Sapling. Co vás to bude hodit? Spinach Seeds? Není spinach špenát? Fossil Record, já si myslím, že už mi to bude k ničemu. Safari Net, já jsem od vás slyšel v komentářích, že to nějak pomáhá ochočovat si nějaký moby. Tak já z toho asi vezmu, bude z toho hodit. A pak tady máme ještě jeden. Počkat, byla tam taky aura, byla, že jo? Opla. Tak. Jo, by the way, už jsem 20 000 stop od toho místa, kde jsem umřel, což mám nějak, myslím, před barákem, pokud se nepletu. A furt jsem ještě nenašel tu akademii, takže já doufám, že ho najdu, protože já se ani tak lehce se nezdávám, ale... Uvědomuji si, že to, co teďka ujdu tam, musím pak ujít zpátky, tak jako je to docela cool, no. Docela temná aura, no. Už mi nic nenašel, mám asi úplně. Tady máme, Steve Dust Drone, to se bude hodit, name tag, další. Mundane Ring, já nevím, čemu to bude, go, to se třeba bude hodit na facecam. Tohle se bude hodit, Music Distanda ještě nemám, Fossil Record 4977. A ukaž, co máš ty. 4977, takže ty už jsi mi ukradený. Já teda uklidím tyhle ty svoje věcičky a se vydáme zase na cestu, už tam zaplněný, jo. Bože, no tak jo, no. Já si vím, že ty věci budou napřed, ale nechci být s tím pocitem, že jsem je... tamhle další, něco vidím, tamhle bylo v levém rohu, jestli to vidíte. Tam je něco dalšího, jdeme se tam podívat. Tam jsou dvě krabička, já prvně skočím, dojdu tam a hned tam to asi pustím. Tak, a už jsem skoro tam. Tady se mi podívat, jestli je to úplně to stejné, protože je to to stejné, co to vůbec je? Když jsem vylezal tenkrát na ty hory, tak tohle to tady vůbec nebylo. A teď je to tady plný. A nevidím jinou akademii, docela by mě udělala jako radost jedna akademie. Bohužel ta krabička v sobě tam byla jenom jedna, neměla kůžičku, takže... další dron, Steve D's Drone, tady se taková, tak to ještě lepší. Sedla, music disk nechci, ten to nebudu poslouchat. Vlnička se bude hodit, tak to fajn. Docela mě štve, že jsem teda ještě nenašel tu akademii, ale můj cíl je za to nedíl vám to ukázat. Už to jdu druhý den. A jestli vám to neukážu, tak nevím, co budu dělat, jako jsem z toho docela zoufalej. Každý to našel hned a já se tady s tím pytlám, ale... Zase vesnice. Ale doběhnu tam. Teď to nebudu nějak přeskakovat, protože bych udělal strašně krátký video. Fajn. O těch majských nevím, jestli jsem mluvil. Nevím, radši to řeknu dvakrát. Zjistil jsem si na Wikipedii oficiální, že ta struktura, kterou jsem našel a nedokázal ji nějak nazvat, jsou majský, jak jsem říkal, majský sochy, které se random spawnují na pláži, někdy jsou spola zahrabaný v písku, někdy mají čepičku z kleje, což je ten jíl, takový už jsem taky našel není to tata! Já už si myslel, že to akademie uprostřed vesnice a to jsou dva kostely. Ach jo. Nevadí. Hele. Čau holka, jak se máš? Díky. Tak a tady jdu s váma asi mění porci chvíli. Já tady někoho musím ale najít. Jaký je rozdíl mezi tohletou a tím kostelem vedle? Nejdřív se rozdílem, jestli neuvidíme setilko. Bacha! Tady je El Chesto. Tak to jo. Taumenomikon, to jo. To je asi jako nějaká kouzenická věž. Profession farmář. Prosím tě, co ty máš na hlavě, jsi bake nebo jako něco takového? Ne, to je ta čepice. Já bych ho chtěla tě něco zabíjet. Až budu odcházet, tak tě zabiju. Ok. Hlásí se vám Epps ze své výpravy a konečně se můžu pochlubit tím, že jsem našel něco special. Teď jsem se chvíli zaposlouchal a tady tyhle ty věci, tyhle takový strašný zvuky, ale to jedno, našel jsem tady tuhle tu věc. A ta je podstatně taky docela rare, ohledně k těm druhým věcem, jako je třeba ta templa a ty věci. Říká se tomu Dixite a vypadá to vlastně nějak takhle, jsou tady rozmístěny skull lanterny, nejsou tady rozmístěny skull lanterny,
A máme tady bílý. Jira, kde je? Kámo, kde seš? Tady, super, je tady. Co měníš? Za 3 emeraldy mi dáš do biofosíry. Kámo, co děláš? Vypadni... O! Co tady? Kámo? Co tě zabíjí? Klid? Nevím, co zabíjí. A tak čo, tohleto je jedna z takových... řekněme teda, jak jsem říkal, rare struktur. Ale jinak je úplně k ničemu, nevíš, tady můžu takhle nakopat ty fosílie. Ani nevím, jestli jsou tady nějaký extra special. No. Bylo by fajn, kdyby třeba tady udělali ještě, že by se mohli spawnovat nějaký lepší fosilky tady v tomhle místě. Ale to asi vývojáře ještě nenapadlo, takže... Co tam děláš? To co umíráš? Ty creepel. Ach jo. No jsem rád, že jsem tuhletu budovu našel, aspoň něco. A já se tady vydávám dál, protože já se svého... cíle nevzdám. Moc se omlouvám, že mám něco s hlasivkama, protože to natáčím 2 dny potom, co jsem přestal a brutálně jsem nachladl. Takže piju tady teplý čajík a žeru holosky jak blbec. A vůbec to nepomáhá. A vypravíme se zatím dál, protože můj cíl je tu akademii v tomto díle najít, děj se co děj. Jak víte, už jsem 25 000 kroků nebo bloků od toho místa, odkud jsem vyrazil. A ještě s futu nemám. Hej, co to je, co to je, co to je, co to je, to jsem ještě neviděl. Krásný. Oh, co to je? To teče. Otázka, mám to zkusit do toho šloupnout, nebo mě to zabije? Počkat, a kde mám ten? Tauma věcičku. Myslím, že tady mám dokonce jedna ty saplingy, či bych to tam rovnou narval. Tak, super, si dáme bow, tenhle krumpáč, tyhle ty věci, krafťák, dáme si mi tauminium, tohle tu věcičku, hůk, kouzo, já mám tady věci, super. Co pak chceš za čobudo? To nechce najít. Co to je? Že by to musel dát do jádra toho celého toho? Kurzet taint. Facebook joke. Nevím, nevím fakt co to je, nevím co to je. Ale doufám, že to není nějaký extrémně důležitý. Nemůžu to, počkat, já mám 2 kyblíky. Co kdybych to nabral do kyblíku a třeba z toho doma něco udělal? Doufám, že by to ten kyblík nezažere. Já mám kyblík, mám 2, někde je mám. Tady, mám 3 dokonce. Wow, dobré, dobrý je psi, dobrý. A ne, stůj! Tohle já nesnáším. Že když to sundáte, tak vám to takhle... Kde to je? Kde ten střed tý věci? A, co mě jítlo? Co mě jítlo? Já to nemůžu nabrat belíkem? Chvíli jsem stál, něco mě jítlo. Ale nevím co. Já to restartnu, možná jsem to jenom buglo. A uvidíme, co to je. Tak, už jsem zpět, ale nejde to pořád nabrat, nevím co s tím je. Kámo? To bude ten střed někde jinde, já ho nevidím. Že bych byl slepej? To je taky klidně možný, jo? A ty moje hlasivky jsou úplně pitné. Já mám strach se do toho namočit, ale tak... For science! Oh, ono mi to... Flux flu. Co to je? Flujeta, ne? Chřipka. Ale... Já nevím, jestli to taky slyšíte. Já slyším takový divný zvuky v tom, ale jinak to asi nic nedělá. Až na to, že mi to... Je to takový... Já nevím, jestli to slyšíte, doufám, že to slyšíte. Je to takový zvuk, jak když se vám ničí armor. A je to pryč. OK, druhý... Druhý pokus. Taint poison, OK, tak to je v pohodě. Zkusíme s tím utéct třeba, já nevím, co to má dělat, já se to musím najít, to teda, s tím jsem se ještě nestkal, spolu. Čau krávo, tebe potřebuji, abych měl, tohle akorát nechcu, já potřebuji ty, tady kužičky z tebe, abych měl, flux fluk, co to může dělat, tam je další ten, dungeonek, tak se rovnou vypleníme, a já se teda pustím dál do cesty, protože, jak jsem říkal, můj cíl je cíl, pozbírat všech 150 Pokémonů, teda ne tady v tom najít ten, jak se mu nedává. Najít... Zakrvi.
To si děláte srandu. Tam byla trapčesta. Jako je liga. Tak potřebuji ještě druhý meč. Kde se líhno? Je to fel? Vidíte, to s kontrolem teda nahoře? Kámo? Aha, on je tam odbor. Easy business. Fajn. Oh, Scarab Jam! Dorazil jsem do další vesnička, narazil jsem na tady villagera, který má docela zajímavou nabídku, já si myslím, že ho přijmu. Já tady doufám, že ty gold coiny nejsou nějaký extrémně důležitý, že je tady takhle hezky prodám tady tomu frajerovi, že jo, kamo? Tam nějaký change? No, jak řekl ještě. Tohle nechci, co s tím dělám? Nevím. Já bych si potřeboval vykráftit, ty mi dáš žádnou... Hej, kamo! Jsem dělal dobrý deal? Chci jenom nabít... Oh, bože. Páni, já si tady vykraftím někde další backpack a vydáme se dál na cestu. Zkusme tak šemík. Koníku. Ty můžeš plavat? Jedem! Ta. Budeme naždy kamarádi, ale dál nemůžeš. To je svině jedna, pojď sem ty svině! Běžel jsem 3 roky, 2 měsíce, 14 dní a 16 hodin. Ticho, on něco řekne. Seru na to, jdu dom. Dámy a pánové, teď jsem zkoušel se dostat k té akademii, jsem 37 870 bloků od svýho domova. Zkoušel jsem na Superflat mapě, nevím jak jsem říkal, prostě vytvořil jsem nový svět ve formě Superflatu a snažil jsem se tam taky najít akademii. Užil jsem tam 20 000 kroků. A nenašel jsem nic. Naštěstí jsem se pojistil a půjdu domů, tak Blazer Powder jsem získal ze Cinderely. Tady z tyhle ty kytičky a řekl jsem si, že půjdeme domů. Trošku elegantním způsobem. Backpack. Dáme tam i
tebe. Doma už si s tím já poradím. A blbec bych tam nedal tohleto. Já doufám, že všecko, co tady je, je v tom. A my jdeme spáchat suicide. Sorry lidi, ale jinak to fakt nejde. Bude se mi něco vracet. Dřív než to udělám, chtěl bych se omluvit, že jsem tu akademii nenašel. Já ne příště, ale určitě podniknu ještě jednu výpravu, ve které bych vám chtěl tu akademii ukázat, protože to zajímavá struktura. Nejsou tam jako nic moc s 8 itemy, ale prostě ta struktura je nádherná. Objekt. Takže proto se tam půjdeme podívat. A už se budu tlakat a jdu se zabít. Vyrobíme si rovnou teda nějaký další papírusy. Pergameny, které příště budeme, teda recepty, které příště budeme řešit. Pech, to je informace, nebo to můžu vyzkoumat, co můžu vyzkoumat. Minule jsme dodělali tady Research Duplication, Research Mastery. To jde nějaké po, ne? Pak tu máme War Flux and All Things Bad. To je asi jenom nějaká informace. Advanced Note Tapping. Máme to. A zbytek, ještě bychom mohli vzít něco z taumaturgie, mohli bychom si vyrobit pomaličku novou hůlku, Focus Pouch. Přemýšlím, co bude takový nejlepší pro nás příště. Toto vezmem. Z alchymii zatím asi necháme alchymii. Artifice. A co to je? Arcane Ear, to se může hodit. Sinister Lodestone. Oh, kolem asi je, to se mi líbí, to bych chtěl vytvořit, to je... Jsme jenom brzeli, aha. Hungry Chest. The Hungry Chest is able to pick up items by itself if they're dropped close enough to touch it. Oh, tak to si vyrobíme, to je docela cool. Straw Golems. A ještě si necháme jeden a to je asi všecko, necháme to tady být. Příště nás tady čekají research note, můžeme si podívat, jestli na ní mám vůbec energii, nebo jakoby se mám všechno doplnit, tady to můžeme doplnit. Tady to můžeme taky doplnit. Tady to můžeme taky doplnit. Tady taky. Tady taky. Tady taky, super, já si myslím, že my už asi máme všech, tady na jeden chyby. A to je akorát na ty golemy. Tak jo. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a můžete se přihlásit k odběru na náš kanál. Brzo přijde nová série ode mě, kterou zatím ještě něco prozrazovat, teda dvě nové série, nevím, kdy to přesně tam hodím na YouTube, ale však mě znáte, já jsem Chaot a strašně dlouho mi všechno trvá. No a já se tu tam podívat za losourama a vy se tím mějte. Takže jo, ještě příště, dřív než se rozloučím, doděláme ty recepty, které jsem dneska jakoby vzal a půjdeme se podívat do Netheru. Pokud s tím souhlasíte, napište mi do komentáře, jestli tam chcete podívat. A to už teďka opravdu všechno, takže smelly later!